Děkuji ti, pane Ježíši, že jsi nás pozval na tuto duchovní obnovu. A věřím, že nás nenecháš samotné. Že nás povedeš svým duchem ten dnešní den, abychom se znovu k tobě přiblížili, poznali, v čem chceš změnit náš život a aby se znovu v našem srdci rozhořila láska k tobě a touha patřit ti celým srdcem. Prosíme tě o tuto milost už teď na počátku tohoto dne. Amen. Já jsem nazval celé téma té obnovy Můj život s Ježíšem. Možná, že na začátek, aby nedošlo k nedorozumění, já budu jistě taky mluvit o tom, jak s Pánem Ježíšem žiju sám, ale mě jde o to, aby každý z nás poznal, jak má s Ježíšem žít. Protože ať chceme nebo nechceme, zvlášť když jsme už trochu starší lidé, kteří mají zodpovědnost za někoho dalšího v rodině, ve společnosti, v práci. Častokrát totiž ten svůj život žijeme na úkor těch svých povinností. Takže rodiče řeší problémy dětí, manželé navzájem si pomáhají, řešíte problémy v práci, chlapí řeší fotbal nebo politiku. A ono je to nejdůležitější, je právě ten můj osobní život. Život každého z nás. To, co pro mě znamená Bůh, a abych to poslání, které mi Bůh svěřil, abych ho naplnil, protože vy víte, že to, že jsme tady na zemi, to není cíl našeho života. To je velice relativní, krátká část našeho života, která se spíš podobá zkoušce, abychom naplnili to poslání, které máme a jednou mohli žít s Bohem celou věčnost. A tak bych byl rád, kdybychom, jak to jednou řekla svatá Terezie z Avily, se dopustili toho svatého sobectví, že budeme dnes myslet na prvním místě, na sebe, ve vztahu s Bohem. Jak na tom jsem? Co pro mě znamená, že jsem věřící? Jaký je vztah můj ke Kristu? A jaký je vztah Ježíšův ke mně? Skutečně o mě stojí? Má o mě zájem? Má zájem o to, co prožívám? Nebo je mezi námi něco nevyřešeného? Nebo máme tichou domácnost? Jak mě jednou řekla jedna paní, když jsem mi říkal, tak to svěřte Pánu Ježíši. No to nevím, to asi nepůjde, protože my teďka spolu už asi měsíc nemluvíme. Tak to se může taky stát. Mezi lidmi se to taky stává. Ale není dobře, když to trvá moc dlouho. Ať je vina na jakékoliv straně. S tím Pánem Ježíšem bychom si mohli být jistě, že většinou vina není na jeho straně, ale taky na to musíme přijít. Stejně tak jako s těmi druhými, protože vždycky, když se něco stane, tak první reakce je většinou, že za to může ten druhý. A teprve s odstupem člověk zjišťuje, že tomu dal taky nějaký podnět, že není zas tak svatý, jak si myslel, i v tomhletom jednání, které a v tom nedorozumění, ke kterému došlo. Takže zkusme ten dnešní den prožít skutečně ve vztahu k zamyšlení nad mým vztahem ke Kristu. Ten život každého z nás je naprosto jedinečný a neopakovatelný. A také ten způsob, jak my s Bohem žijeme. Já bych se vsadil, že se modlím jinak, než každý z vás. A tím neříkám, že líp. Prostě moje cesta k Bohu je jedna věc a tvoje cesta k Bohu je druhá věc. Protože Bůh každého z nás vede jednotlivě. Samozřejmě, že když se bavíme o tom, jak každý z nás s Bohem žije, pokud máme vůbec někoho, s kým se o tom můžeme bavit, tak zjistíme, že je to hodně podobné. A můžeme se vzájemně obohatit. Ale také víme, že je to někdy jiné. Když už jsem zmínil, jestli máme vůbec někoho takového, víte, to není samozřejmá věc.
Protože většinou se s lidmi, i s těmi doma, bavíme o těch věcech, které přináší každodenní starosti. Teď nedávno při jedné životní zpovědi mě paní říkala, no u nás doma se nemluvilo o ničem jiným než o práci. Práce je důležitá, ale my potřebujeme někoho, s kým můžeme sdílet starost o to, co prožívám já, uvnitř, ve svém srdci, ve vztahu k druhým lidem, ve vztahu k sobě a také ve vztahu s Bohem. Ale možná mi dáte za pravdu, že ta naše generace, až tak jsme o tom nebyli zvyklí mluvit. I když já jsem byl moc vděčný za to, že moji rodiče žili obyčejnou, prostou víru, ale občas přece jen něco z toho jejich vztahu s Bohem vyplavalo ven. Něco řekli. Něco jsem viděl způsobem, jak se tatínek modlil, dělal kostelníka. A vždycky, když jsme přišli takhle do kostela, v neděli předemší, tak on si klekl tady na takovýhle stupně před svatostánkem a v tichu se díval na ten svatostánek. Já si pamatuju, jak jako chlapec jsme tam běhali, chytali ty konvičky a misal. A jak jsem se vždycky po očku díval a říkal jsem si, na co ten tatínek myslí. A taky něco říká. Až jsem se pak zeptal samozřejmě. Já jsem věděl, že mezi ním a Pánem Ježíšem se něco odehrává. A nebo když jsem viděl svoji maminku, jak začínala každodenní práci a vždycky se předtím pomodlila, jak se přežehnala, když krájela chleba, jak prostě to byly detaily. Nebo když se něco stalo ve vsi, v okolí, v rodině, jak ty rodiče na to reagovali. Jak najednou jsem viděl, že ten Pán Bůh prostě v tom jejich uvažování byl, že byl přítomný v jejich každodenním životě, i když mě nedávali žádné teologické traktáty. A pak jsem zjistil, že je možné také mluvit o tom, co s Bohem prožívám. Nikdo to neumí sám ze sebe. Ještě když jsem šel do semináře, tak jsem vůbec nevěděl, která bije. A oslovit pana faráře a popovídat si s ním o modlitbě, o četbě písma, to nepřicházelo v úvahu. Na faru se chodilo, když někdo zemřel, nebo když chtěl někdo dát na mši, nebo šel domluvit svatbu nebo křest. Jináž by rodiče řekli, neotravuj, pan farář má dost své práce. Dneska je situace jiná. Dneska víme, že můžeme za knězem přijít. A světe div se, občas i nějaký kněz na nás třeba i najde čas. A můžeme s ním mluvit o tom, co nás trápí. A my se učíme mluvit i o tom, co prožíváme. Není to jednoduchý. Děvčata to umí trochu líp. Chlapi, ty neradi mluvějí o tom, co mají v sobě. Ale řeknu vám, muži, bratři, tak jak tady jste taky, je to naše škoda. Já jsem teprve po létech kněžství, kdy mi Pán Bůh dal skutečné přátele a kamarády, ať už mezi spolubratry kněžími, nebo i mezi laiky. Když jsem našel lidi, kteří skutečně chtějí žít pro Boha, kteří se modlí, čtou písmo, když jsem našel lidi, se kterými o tom můžu mluvit, já jsem zjistil, že nás vůbec nespojuje to, kdo jak hrál včera, nebo tak, jak většinou chlapi se baví, nebo politika. Já neříkám, že se o tom nedá bavit, ale to je, víte, když se člověk baví o těch věcech světa, to po hodině jste unavený, vyčerpaný, jo, a dá se to přehlušit, a to ty chlapy většinou vědí, jenom u skleničky vína nebo v hospodě u piva, a pak najednou tu sílu k tomu mají třeba až do noci, že jo. Ale když nemáte to povzbuzení k tomu, tak je to takový prostě, máte pocit, že jste se umazali, mluvíte o druhých, pořád je to takový, lidi říkají, no, nic hezkýho, že jo, to je od 10 k 5. Ale my si za to můžeme, o čem mluvíme. My si za to můžeme, co sdílíme. A když jsem našel tyhle ty bratry, se kterými mohu mluvit o Bohu, tak jsem zjistil, že hodina je jako pár vteřin. A že po tom rozhovoru mě srdce hoří.
A že jsem odpočatý, že jsem nabral novou sílu. No protože jsme mluvili o tom, kdo je naší silou. Že jestliže je Ježíš mojí láskou, mojí silou, mojí radostí, mým slitováním, tak já když sdílím život o něm, tak on je přítomen tajemně mezi námi. Vzpomeňme na ten obyčejný příběh emauzských učedníků po Velikonocích. Jak chudáci šli po té tragédii z jejich pohledu, že jo, toho, co se událo na Kalvárii, odcházeli z Jeruzaléma a brblali na to, co se to všechno stalo a jak to bylo možné. A byli plně zármutku. To si vždycky říkám, když se tak jako mezi sebou bavíme, co je na konci toho rozhovoru. Je tam radost nebo smutek? Je tam bolest nebo naděje? A oni v tom svém zklamání si pomáhali k tomu, aby se propadali do stále hlubší deprese. Ale přidal se k ním nějaký poutník, že jo? A napřed jim naslouchal a pak jim řekl, a o čem to spolu povídáte? No ty jsi asi jedinej. Že jo, kdo byl v těchto dnech Jeruzalémě, to je strašně komická věta. Pán Ježíš tam visel na kříži a oni se ptali, ty jsi jedinej, kdo neví, co se tam odehrálo. A pak jim pán Ježíš začíná vykládat písma. A víte, čím to končí? Že ho nakonec pozvou domů a pak při slavení Eucharistie on jim zmizí z očí, když láme chléb a ten Kleofáš říká, co pak nám srdce nehořelo, když nám otvíral písma. Víte, to je ta radost, když my se smíme sdílet nad tím vším, na čem nám opravdu záleží. Nad tím podstatným v životě. A to bych byl rád, kdyby byly i tyhle ty chvíle, které tady dneska máme prožít. Jenom jsem chtěl říct, že pán Ježíš zvláštním způsobem mluví ke každému z vás. Ať ho slyšíte nebo ne. Přebývá ve vašem srdci a skrze vás chce přebývat u vás doma, v práci. On chce skrze to naše lidství žít ten svůj život v tomto světě dál. Apoštol Pavel napíše, že jsme povoláni k tomu, abychom vlastně byli proměněni v Krista v tomhle světě. Že se nám to nedaří, no to je trošku jiná věc, ale je důležité, aby jsme vůbec věděli, proč tu jsme, že? Víte, kolik mladých lidí dneska řeší, o čem ten život je? Jestli má vůbec nějaký smysl? Ale smysl životu nedávají vnější věci, ani práce, ani lidi, ani zdraví, ani peníze. Smysl životu dává Bůh, který nám dává nějaké poslání. A chce, abychom s ním žili na tom místě, kde jsme právě v tom intenzivním osobním vztahu. Víte, většina z nás, asi tak, jak tady jsme, myslím si, že jo, se narodila do věřící rodiny. Má to své výhody i nevýhody. My jsme se naučili žít jako věřící lidé, aniž jsme věřili. Víte, co tím myslím? Já jsem stál od 5 let u oltáře jako ministrant. Já nevím, jestli jsem věřil, ale už jsem ministroval. A už jsem věděl, kdy co mám odnést a přinést, aby byl pan farář spokojený. A žil jsem v domnění, že když pan farář je spokojený, tak pán Bůh taky. Ale ta cesta k víře, to je něco ještě jiného. Většina z nás začala víru, svůj život víry tak, že jsme se naučili nějakou modlitbu, většinou od rodičů, pak nás rodiče začali vodit do kostela, no pak přišel čas, kdy jsme na sebe museli říct, co se nám nepodařilo. Pan farář, když byl hodnej, tak nás to moc nestresovalo. Pak jsme chodili k svatému přijímání. Možná jsme se taky někdy v dospívání dozvěděli, že existuje písmo, já nevím. Víte, já jsem začal číst písmo. A když mě pán Bůh povolal do semináře, my jsme doma měli dějepravu. Měli jsme takový krásný obrázky biblický a tam vždycky text. Pak teprve přišly ty obrázkové Bible a tak, ale a do ani starý zákon jsme doma nevěděli, neměli, protože tenkrát nebyl. Měli jsme nový zákon.
A člověk postupně zjišťoval, že to křesťanství je ještě něco jiného. A postupně se rodila touha toho Boha poznat. Žít s ním, setkat se s ním, slyšet jeho hlas. Prostě prožít to, o čem v tom písmu čteme. A tak každý z nás, nebo většina z nás, musela přesto, že jsme nějak vyrostli ve víře, prožít něco, čemu biblicky říkáme obrácení. Okamžik, kdy se pro nás ten tajemný Bůh stal Bohem přítomným a živým a kdy jsme zakusili jeho blízkost. A kdo to prožil, tak ví, že po obrácení ten život s Bohem je úplně něco jiného. Já bych rád teďka mluvil právě o té důležitosti té změny vnitřního vztahu k Bohu. Já jsem řekl, že téma té rekolekce je můj život s Ježíšem. A víte, že většina lidí ale za ten život s Bohem nebo život věřících lidí právě považuje spíš ty vnější věci, které koná. Že se pomodlí, vyspovídá, že do kostela takový ty uvědomělejší, ty dneska učtou i to písmo, že jo? A nebo jedou někam na pouť, jo? Nebo jdou na duchovní obnovu. Já si uvědomuji, že tady mám elitu. Jo? Rozumíte? Ale ono to ještě nemusí moc znamenat. Většinou to je vyjádření buď nějakého návyku, v dobrém případě hlubší touhy po tom, abych se Bohu přiblížil. A aby Bůh mohl měnit můj život. To je zajímavé, když Pán Ježíš vystoupil při své veřejné činnosti, tak stejně jako Jan Křtitel, to první slovo, které oba dva říkali, aby si to vzpomenete, říkali, obraťte se. Říkal to Jan Křtitel a říkal to i Pán Ježíš. Napadlo vás někdy, co to v ústech toho Jana Křtitele a Pána Ježíše znamenalo? Možná by bylo tedy zajímavé si jej uvědomit, jaký máme každý tu představu o tom obrácení. Nebo pokání, jak se to také překládá. Já už jsem trošku něco řekl, že jo? Že člověk z takového toho nevědomého žití s Bohem se dostane do té roviny osobního vztahu. I Jan Křtitel, i Pán Ježíš, když zvali ty své současníky k obrácení, tak mluvili k věřícím Židům. To je možná důležitá poznámka, protože my se pak setkáváme s tím, že apoštol Pavel, že jo, apoštol pohanů, jezdí po tehdejším známém světě, zvěstuje Krista, ale ti pohané prožívají obrácení jinak. Oni Boha neznali, nikdy o něm neslyšeli. A Pavel jim řekne, no ty božstva, co uctíváte, to nejsou žádní bohové, to vymysleli lidi, ale on je Bůh. Je neviditelný a ten poslal svého syna Ježíše a ten pro nás trpěl, zemřel, vstal z mrtvých a chce změnit váš život. A když mu uvěřili, tak prožili obrácení od model, čili těch falešných božstev, k skutečné víře. No tak většiny z nás se to úplně netýká, i když. Dneska jsme svědky toho, že věřící lidi mají tolik model jako pohané, jenom toho Pána Ježíše mají k tomu. Já si pamatuju, jak jsem jednou přišel do rodiny, měli takový ty problémy, že jim doma takzvaně strašilo, nebo jo, prostě nějaký, tak si to pozvou pana faráře, že aby jim vykropil byt. V pořádku, jedinečný. Škoda, že to tak není úplně zvykem, aby jsme ty věci dělali pravidelně. Že? Když jsem byl na postgraduálních studiích v Itálii, tam bylo zvykem prostě kolem zjevení páně, takzvaných tří králů, žehnat byty, no a to kněží měli co dělat až do Velikonoc. Jo? A že ty lidi o to stáli každý rok, ten svůj příbytek vysvětit. Jo? To není zbytečný.
Teď my tam natáháme takových nesmyslů do toho prostředí, kde máme vytvářet domov, lidské vztahy, tam se máme sdílet. Jo? A my víme, že každý dobrý skutek i každý hřích ten prostor, kde žijeme, poznamenává. Dobře nebo špatně. Božským způsobem, že to posvěcuje to prostředí. Jo, proto třeba, když přijdeme na poutní místo, cítíme se tam dobře. Protože se tam generace lidí modlili a z nás to tam spadne. A my tam jenom tak jsme, nasáváme, necháme tam ty svoje starosti a hříchy. Když někdo zpovídá, že jo, když tak to musíme říct jenom Pánu Ježíši. No a jdeme domů úplně odlehčení. No a nebo přijdete do míst a jen tam vstoupíte, tak hledáte kabát, abyste zase odešli. Jak vám tam není dobře. A to je zase tím, že tam lidé konají zlo a zasévají zlo. No a tak já jsem přišel do jedné té rodiny, to byli lidé pokřtění, ale nežili z víry. A teď se podívám prostě po celém tom bytě rozesetý různý, řekli bychom odborně, artefakty. Jo. Ten pán byl nějaký archeolog a jezdil po celém světě. No to bylo hrozný. To bylo od všech náboženství něco. A teď na té poličce ta paní tam měla Kleopatru a Budhu a Pána Ježíše. A já jsem si říkal, to máte tak, když to od jednoho nepomůže, aby pomohl ten druhej, ne? A vzpomněl jsem si na to, jak dřív to bylo v Rusku, ne? V hluboké totalitě, jak v té pravoslavní církvi ty bábušky měly, oni tam mají každý doma takový ikonostas, tak tam měli tu Matku Boží hlavně, protože jsou strašní. Mariánský ladění, Pána Ježíše, Archanděla Michaela, většinou svatého Mikuláše, a pak tam měli fotku Lenina a Stalina, ne? Všechny ty, kteří jim pomohli. Takže, ty otázka, kam ty dva pomohli, že jo, ve skutečnosti. A těm lidem vysvětlit, že ono to takhle prostě nefunguje. Že když mám v tom životě nahrávaděný ty věci z těch jiných náboženství, že ten Pán Ježíš nemůže působit, protože já mu musím dát v tom svém životě a svém srdci prostor. Takže někteří věřící potřebují i to obrácení od těch model. Prostě udělat doma čistku a vyházet všechno, co prostě tam nepatří. Víte, tak jako když to děláte, když malujete, že jo? To se najednou zjistí, že co tam máte krámu navíc. A když máte v rodině někoho odvážného, tak přistavíte kontejner. Jo? A zase se líp dýchá. Jo? Protože to všechno na nás nějak působí, že jo? Ale řekli jsme si, že ten Jan Křtitel a Pán Ježíš ti kázali věřícím Židům a říkali jim, obraťte se. Kam, odkud se měli ti Židé obrátit? Pána Boha měli, že jo, Židé stejně jako my, jenom nevěděli ještě o Pánu Ježíši a plnili zákon. Tak z čeho se měli obrátit a kam? Když ten Jan Křtitel kázal to obrácení, dvě takové věci jsou kolem toho důležité. On je zval, že oni za ním chodili do té pouště, to byl taky fenomén, vidíte. Jo, já musím se domluvit s panem farářem, že budu mít u vás břenci obnovu, musím udělat plakátek, ohlásit, jo, k vám se to dostane a vy jste se rozhodli přijít. Úžasná věc. Ale teď si představte, nebyl internet, nebyly tiskárny, že jo. A ten Jan Křtitel tam prostě vylez v té poušti a kázal. Já jsem si vždycky říkal, komu? Byli jste někdy v poušti? Zkuste tam kázat, tam není nic. Tak já si myslím, že on jak chodil kolem toho Jordánu, že tam přece jen občas někdo přišel a ty první to řekli těm druhým a ty druhý těm třetím a my pak čteme v písmu, že vlastně k němu vycházeli lidi z Jeruzaléma, z Judska, že prostě se scházeli. Proč? Protože vnímali, že když ten Jan mluví, tak za tím slovem je Boží moc. A on byl pomazán Duchem Božím. Když to víme od lůna své maminky, od okamžiku, kdy se Panna Maria setkala s Alžbětou
A Alžběta říká, že dítě se radostí pohnulo v mém lůně. No to byla radost Ducha Svatého. Že jo? Že ten Jan Křtitel od lůna matky byl naplněný Duchem Svatým. To je úžasná věc. A on byl skutečně Božím poslem. A ti lidé si dali říct. To je veliká věc. A když on kázal, tak oni vyznávali své hříchy. A on je křtil takzvaným křtem pokání, že ho symbolicky je políval vodou v tom Jordánu, aby jim dal na znamení, nebo lépe řečeno je nořil do té vody Jordánu, protože v té řečtině baptisma znamená ponoření. A kázal ten křest ponoření, toho obrácení, aby si prostě uvědomili, že ten starý život musí nechat být, odložit, vyznat Bohu. A oni přitom vyznávali hříchy. Proč se kolem toho tak motám? No, protože to vůbec není samozřejmé. Víte, kolik lidí dneska chodí do kostela a nevyznává svoje hříchy? Možná, že ve vaší oblasti tady ne, já nevím. Ale někdy i v našich rodinách. Prostě mají pocit, že tak Pán Bůh ví, že hřeším, tak občas mu to řeknu, že jo. Teď on mě taky miluje jako hříšníka. No to je všechno pravda. Ale ty hříchy musíš dát pryč. Musíš je vyznat. Oddělit se od nich. To je jediná pomoc, jak to srdce stále znovu restartovat. Jak ten život měnit. Protože jinak v tom budeme ponoření až do smrti. Tak to je první veliká věc, že ti lidé pochopili, že hřích to je něco, co jako s tím Pánem Bohem zase dohromady moc nejde. A pak druhá věc, snad ještě důležitější, že ten Jan Křtitel jim říkal, mezi vámi stojí ten, kterého neznáte. Tomu nejsem hoden ani rozvázat řemínek u opánku. Ten vás, já vás křtím vodou, jako kdyby řekl, to je takový nácvik. Jo? Ale on vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. To znamená, on vám přinese život v úplně jiné kvalitě. Já jsem jenom ten hlas volající na poušti. Že teď si to budeme začátkem adventu znovu připomínat. Ale on stojí už mezi vámi. A to je ta velikost Janova. Že za ním šlo tenkrát tolik lidí, že kdyby mezi nima prohlásil, no, já jsem takový malej mesiáš. No, to samozřejmě. By za ním šli? On řekl, ne. Mým posláním je jenom ukázat na toho, který stojí mezi vámi. Skutečný Boží syn. A on ty lidi jakoby vnitřně nastavil, takže nakonec v evangeliích čteme, že v té době Jana Křtitele lid byl plný očekávání Boha. Prosím vás, čeká dneska někdo ještě něco? Většinou lidi mají strach z toho, co přijde. Ale tenkrát ty lidi očekávali Boha. A my si to zase budeme teď připomínat v tom adventu. My jsme povoláni čekat na jeho příchod. On to slíbil, že přijde a přichází stále a ujímá se nás, ale je tu ještě někdo, kdo ho čeká. Kdo čeká, že se ho Bůh ujme, že promění jeho život, že zasáhne do jeho života, že ho v životě povede, že dá jeho životu smysl. To musí člověk očekávat a chtít toužit potom. A pak se mu Bůh dá poznat. Pak je zajímavý důvod, i Jan Křtitel, i Pán Ježíš, když říkají obraťte se, tak uvádějí jeden důvod proč. Naschvál, zkuste se zamyslet. Obraťte se, neboť se přiblížilo Boží království. Víte, z logiky věci by člověk čekal, že ten Jan Křtitel řekne, obraťte se, protože jste hříšníci a žijete jak dobytek. To možná řekne nějaký rozčílený pan farář kazatelný. Ale Jan Křtitel to neříkal. A Pán Ježíš taky ne.
akorát pak těm nejzbožnějším a nejchytřejším, těm farizejům a zákonníkům, těm teda leda, co jsi pak řekl, aby je zpamatoval, aby s nima zatřásl, protože si mysleli, že jsou dokonalí bez Boha. Ale jinak Jan Křtitel i Pán Ježíš říkají, obraťte se, neboť se přiblížilo nebeské království. Čili důvodem obrácení není to, že jsem hříšník. Rozumíte, to tak je, protože bez toho obrácení a bez vyznání hříchu, jak nám Pán Bůh může odpustit? Lépe řečeno, on nám stále odpouští, ale my nejsme schopni přijmout jeho odpuštění. On na Kalvárii tím, jak se modlil za všechny, tak prostě vlastně dal takovou generální absoluci všem lidem všech dob. Všichni můžou mít odpuštěno, když uznají, že jsou hříšníci a poprosí za odpuštění. Ale důvod obrácení je, že se přiblížilo Boží království. Zase. Si uvědomuji, jak málo máme času, že jo? Máme tady akorát 3 hodiny povídání. Jo? To není skoro nic. Představte si, co to je to Boží království. Co to je? Co se to vlastně teda přiblížilo? Kvůli čemu máme změnit život? Víte, když člověk má změnit život, to je vážná věc. V hebrejštině a v aramejštině, to je řeč, kterou mluvil Pán Ježíš, to obraťte se znamená vlastně úplně změňte směr svého žití, svého pohybu. To je jak v češtině, když řeknu obrať se, tak se člověk otočí o 180 stupňů, že jo? Tak to je obrácení duchovně taky. No tak to musí mít nějaký vážný důvod. A v té řeči Nového zákona, že jo, v řečtině, tam to obrácení znamená změňte smýšlení, začnete myslet jinak, vnímat jinak, cítit jinak, chovat se jinak. No a když má člověk úplně změnit směr svého života, svoje myšlení, uvažování, jednání, tak to musí mít důvod. Neboť se přiblížilo Boží království. Co tím ten Jan Křtitel myslel, ten Pán Ježíš? No, ta odpověď není tak složitá, že jo? To Boží království přišlo s tím, že přišel Boží syn. Že přišel Pán Ježíš. V něm přišlo Boží království. Jakoby ten Jan Křtitel řekl, obraťte se, protože Bůh už poslal svého syna. To, na co čekali stovky, tisíce generací, tak už se stalo. Bůh je mezi námi. Víte, my si vůbec jako křesťané neuvědomujeme, v jaké žijeme domě. My pořád vidíme jenom ty černé kroniky a sledujeme, kdo sleduje zpravodajství, tak má pocit, že na světě není nic jiného než peklo. Jo? No a to je naše volba, proč se na to díváme, že jo? Když nám neumí ukázat nic hezkého. Ale ve světě není jenom zlo. A hlavně my žijeme v době, kdy už Boží syn přišel mezi nás. To je ta doba milosti. On žije s námi v našich srdcích, v našich vztazích. On chce žít v našich rodinách. Ty dřívější generace potom jenom toužily. My se můžeme doslova Pána Ježíše dotknout. My můžeme naslouchat jeho hlasu. My můžeme zažívat jeho blízkost. Samozřejmě, že si toho někde lidi neváží. Považují to za samozřejmé, že jo, narodili se do křesťanství. Ale to, že on je mezi námi, živý a přítomný, že žije s námi svůj pozemský život, že se stal pro nás člověkem, víte, to je taková věc, nad kterou žasnou andělé. A my jsme si na to zvykli. Stal se člověkem, no. Tak jako já, no. Ale to je Bůh sám, který stvořil tento svět. Naštěstí teďka už večer se brzy stmívá. Vyjděte na dvůr, na zahradu, podívejte se na ty hvězdy. Zkuste se zamyslet nad tím, že všechno, co máme kolem sebe, vyšlo z Božích rukou. Že každého z nás Bůh stvořil, povolal k životu. Teď nám dal tu krásnou přírodu. A tenhle veliký Bůh se stal jedním z nás. Měl takové tělo jako my. Já doufám, že kdyby Pán Ježíš se dožil víc než těch 33 let, že by mu třeba i narostlo bříško. Protože já, když jsem byl mladý, jak jsem byl taky hubenej.
ono tak nevypadá, ale já říkám si prostě, žil ten náš život ve všem, rozumíte mi? Lidský starosti, problém, lidský city. On prostě zakoušel lásku a taky bolest z odmítnutí lásky, zklamání. On zažíval únavu jako my. Měl mozoly z práce. To je něco neskutečného. Bůh se stal člověkem. A nejen, že se stal, on je stále s námi. A to je to Boží království, kvůli kterému my se máme obrátit. Protože Bůh je tady, tak je třeba změnit život. Už nemůžeme žít, jako kdyby tu Bůh nebyl. My víme, že je. To máte jako, teďka ty přirovnání vždycky kulhají, ale jsou takovým oživením. Když se někdo ožení, tak nemůže žít, jako žil za svobodna. Teda neměl by. Já si pamatuju, jak jsem jednou oddával v jedné farnosti 18 letý a pak vidím, no, protože samozřejmě, jak to někdy bývá, že jo, děťátko bylo na cestě a pak vidím tu mladou maminku, jak už veze kočárek a tak jí říkám, tak co, Aničko, jak to jde? A teď vidím, že začíná natahovat moldánky. Co říkám, já jdám, mine, co jsem to zase řekl. Jo. A říká, pane faráři, on ten Toník furt není doma. On jezdí na kole s těma klukama, jak jezdil předtím a chodí do té hospody, jak chodil předtím. A... No, protože on ve 18 vůbec nebyl schopen žít jako manžel, jako otec. Byl to kluk, nevyskákaný ještě, nevyblbnutý. Jo, rozumíte? A... Ale prostě normální je, že se oženíš, tak nemůžeš žít, jako jsi žil předtím. Ono to má svý klady i ty svý zápory. Že jo, to zase po měsíci jedna nevěsta mě říkala, představte si, pane faráři, ten můj, víte, já jsem se na něj těšila, my jsme spolu rádi, ale ono těch 24 hodin, víte, v tom malém bytě, on je všude. Tak naštěstí, jako tohle nám u Pána Boha vadit nemusí, ale co chci říct, my nemůžeme žít, jako kdyby jsme Boha nepoznali, to není možné. Že tak žijou lidé kolem vás, kteří do kostela nechodí, pokřtěný nejsou, nebo ani nevědí, že jsou pokřtěný, to je jejich problém. My tady nejsme od toho, aby jsme někoho naháněli do kostela, nebo opravovali, nebo mu říkali, co dělá špatně. Bůh si vede každého člověka jednotlivě. Ale my, když máme dar víry, tak musíme vědět, že to je úplně stěžejní věc mého života. Bůh je se mnou v mém každodenním životě. A já se učím jemu naslouchat a pro něj žít. Čili je třeba se obrátit, protože Bůh přišel k nám na tuto zem a spojil s námi svůj život. No a teďka ještě jedna věc. Čili obrácení je obrácení od sebe ke Kristu. To není úplně samozřejmé, protože my se takhle obracíme každý den znovu. Víte, včera ráno jsem třeba žil jako obrácený člověk, a večer už jsem mohl žít v hospodě jako neobrácený. Nebo naopak, včera večer jsem se ještě hezky pomodlil, s Pánem Ježíšem jsem zhodnotil ten den, že jo, tak jak by to mělo být, poděkoval za všechno, svěřil mu do ochranu sebe, svoje drahý, usnu. No a ráno se probudím, vyjdu levou nohou, jak se říká lidově, modlitba nikde, skutek utek, jsem naštvaný od rána, protože jsem našel zprávu na mobilu nějakou nepříjemnou. A najednou, jako by ten Pán Ježíš v tom životě vůbec nebyl. Jednám jako člověk světa, nadávám, smýšlím jako člověk světa. Než přijde něco, kdy se zarazím a říkám si, no tak Vojtěchu, tak jako takhle by to nešlo. Čili obrácení, to je neustálé obracení se ode mě a od toho, co není Bůh, k Ježíši, abych s ním prožíval všechno. Ale nejen to. Ten Jan Křtitel zval ty své současníky, aby se odvrátili také jenom od toho svého přesvědčení, že Bohu se líbí to, že dodržují zákon. Oni totiž podléhali takovému přesvědčení, že když budou dodržovat ten zákon, tak je všechno OK. Tak mají Pána Boha, kdo je víc? Pohani, ty nemají Pána Boha. My nemáme zákon a my ho dodržujeme a hotovo. Takhle prostě hloupě. Ale představte si, že nás křesťany to potkalo stejně.
Vy jste ještě neslyšeli od někoho z vašich bratří a sester věřící, že do kostela chodím? Aspoň dvakrát do roka, jo? Ke zpovědi taky? Aspoň jednou za dva roky? Lžu míť než ostatní? Kradu jenom drobnosti? Manželce jsem skoro věrnej? No tak teď jako co by pán Bůh chtěl? No, prostě. A teďka v úvozovkách, nedej Bože, když někdo chodí každou neděli, modlí se ráno a večer, chodí pravidelně ke zpovědi, manžel se nikdy nezahnul. No takový člověk už vůbec neví, proč by se měl obracet. Teď dělá všechno dobře. Víte, pro koho je nejtěžší obrácení? Právě pro ty lidi zbožní. S těma měl pán Ježíš strašnou patálii. To byli ti farizeové a ti vzdělaní zákonníci. Oni vůbec nepochopili, že je nezachrání to, co dělají oni. Když to řeknu natvrdo, nás nezachrání to, že nechodíme do kostela. No ještě, aby jsme nechodili, když jsme věřící. Nás nezachrání to, že se modlíme. Ještě, aby jsme se nemodlili. Rozumíte mi? Nás zachrání jedině Bůh, živý Bůh, důvěra v tohoto Boha. Křesťanství to není souhrn pravd a zvyků. No a tak nakonec ty Ježíšovi současníci museli dělat pokání i z toho, že jen věřili jenom v zákon a nežili víru s živým Bohem. A to samý musíme dělat my, protože jsme měli léta života, kdy jsme si mysleli, že to, že děláme ty vnější věci, že nás zachrání. Dneska z toho musíme dělat pokání. Že jsme věřili tomu náboženskému systému a vůbec jsme živého Boha k životu nepotřebovali. Jednou na takovým setkání kněžským malým, takovým s těmi kněžími kamarády, jsme tak chodili, já jsem zrovna připravoval jednu z přednášek právě na téma obrácení a teď ten jeden kněz tak jako upřímně se na mě obrátí o generaci mladší a říká, ty Vojtěchu, a jak já poznám, že jsem obrácený? A v té chvíli myslím, že mě osvítil Duch Svatý, protože ze mě vypadlo úplně prostě jako bez přípravy. Mu říkám, no podle toho, že ke svému každodennímu životu potřebuješ Pána Ježíše a nestačí ti to, že se modlíš, jako kněz sloužíš, nebo žiješ jiné věci náboženského života. Že potřebuješ tu osobu Pána Ježíše. Obrácený člověk ví, že bez něj nemůže vůbec nic. Ani od rána do večera, ani od večera do rána. Pán Ježíš to těm učedníkům říká, že bez mě nemůžete nic. Já si vždycky říkám, Pane Ježíši, aby jsme tolikrát zkoušeli, jestli to přece jen jako bez tebe nepůjde. Nepůjde. Ale někdy nám trvá hodně dlouho, než k tomu dojdeme. Proto je tak důležité právě pro nás, kteří jsme přijali náboženský životní styl, víte, jako podstatu víry, že jsme si mysleli, že to je ta víra. Věřící je ten, který chodí do kostela. To není pravda. To může být člověk, který od víry má strašně daleko, prostě chodí do kostela, chodil tam pradědeček, dědeček, tatínek, chodí on a někdy ani neví proč. Proto my potřebujeme objevit tu osobu Pána Ježíše a dát mu v tom životě místo, které mu patří. Vy víte, jaký? To první. Protože jedině tak to funguje. To je jako když by chlapec chodil s třema děvčatama a nedal žádné z nich první místo. No, nemůže fungovat. Nebo když máte tu Kleopatru s Budhou a s Pánem Ježíšem a máte je všechny vedle sebe. To nemůže fungovat. A nejčastější modlou pro věřící lidi, víte, co je nejčastější modlou pro nás? Naše já. Já. Každý sám sobě je modlou. Motá se kolem sebe. Jsme pyšní sobci, kteří pořád jenom, aby to bylo podle nich a tak, jak si oni přejou. Co jim udělá dobře a jaký mají potřeby. A
Pán Ježíš tolik touží, abychom se zřekli sebe. Když to tak řekl těm učeníkům, kdo chce jít za mnou, zřekni se sebe a následuj mě. A ten vztah s Kristem, ten funguje jedině na základě toho, že mu dáme to první místo. Maminky někdy mají ještě pokušení dát první místo dětem, že jo? Napřed teda manželovi, no, pak přijdou děti, no a pak zjistí, že to taky není úplně nejlepší. Protože teprve, když ten Pán Ježíš má to místo, kterému patří, tak může do toho našeho života zasahovat. Může jednat. Může se nás ujmout. Ještě poslední věc. Víte, to obrácení, to je proces, do kterého člověk zraje celý život. Se to líbí, když Pán Ježíš povolal apoštoly, my si o tom řekneme v té druhé přednášce ještě. To muselo být něco úžasného, víte, jak on jde kolem toho jezera. Teď je tam vidí ty rybáře ponořený do té práce. On řekne, pojďte za mnou. Udělám z vás rybáře lidi. Já musím říct, že mají ti apoštolové teda můj neskutečný obdiv. Oni nechali všechno a šli. Víte, každý z nás nějak zažil to povolání. Jo, my třeba s vaším panem farářem, my třeba povolání ke kněžství, taky jsme museli hledat, co snechat. Ale já vím, jak člověk má pocit, že všechno opustí a pak zjistí, že to úplně všechno nebylo. Že jo? A jak pořád opouští, jak se to lepí na to lidské srdce. Jo? Ať jsou to vztahy, ať jsou to věci. Ale oni to nakonec, ti apoštolové, měli podobný. Víte, těsně před Velikonocemi Pán Ježíš řekne Petrovi, který opustil všechno pro něj a šel za ním, tak on mu řekne, Šimone, Šimone, Satan si vyžádal, aby vás mohl tříbit jako pšenici. Ale já jsem prosil za tebe, aby tvoje víra neochabovala. A ty, až se obrátíš, doslova tam je, až se jednou obrátíš, utvrzuj své bratry. Tak byl ten Petr obrácený nebo nebyl? No byl tak jako my. Byl a nebyl. Prostě my to potřebujeme znovu a znovu vracet se k tomu podstatnému, dát skutečně Pánu Ježíši to místo, kterému patří. Víte, my bychom se nemohli obrátit, kdyby on nás nepozval. A kdyby se on neobrátil k nám, on stále znovu vstupuje do našeho života a zve nás, abychom mu dali to místo, kterému patří. Zkusme tedy v té nadcházející adoraci o to nějak poprosit, abychom znovu zatoužili Pánu Ježíši patřit. Abychom toužili s ním prožívat svůj každodenní život. Abychom se naučili ho poslouchat a žít s ním v důvěrném vztahu lásky. Abychom byli lidmi, kteří vědí, že jsou jeho, a že on je s námi. A my tě, Pane, o tu milost prosíme. Nenechávej nás samotné. Pomoz nám milostí Ducha Svatého, abychom nikomu a ničemu nedávali přednost před tebou, protože ty si nedal nikomu a ničemu přednost před námi. Amen.